Před necelým čtvrt rokem jsme měli možnost projet Ázerbájdžánem z východu na západ. Nyní se do této země vrátíme znovu a ukážeme si zajímavá místa od severu na jih. Zdržíme se ale i v Baku a podíváme se na život v tomto městě. A jak už to tak bývá, každý nový odběr potěší a motivuje do další tvorby. Předem za něj děkuji. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong, starting chemicals in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts. První okamžiky strávíme v Baku, převážně v jeho historické části. V rychlosti proběhneme několika uličkami, v nichž se nachází mnoho kaváren, restaurací nebo obchodů s koberci a suvenýry. Na těchto záběrech také můžeme spatřit několik žen v burkách. To jsou ale turisté z arabských zemí. V Ázerbájdžánu není zvykem se takto oblékat a zahalovat. Tady už přicházíme k Panenské věži, jedné z nejvýznamnějších památek v Baku. Postavena byla údajně ve 12. století, ale podle některých zdrojů je ještě starší. K věži se také váže několik legend. Dle jedné z nich věž nechal postavit král pro svou dceru, kterou si chtěl vzít za manželku. Ta souhlasila pod podmínkou, že jí jako svatební dar postaví právě takovou věž. A když věž byla hotová, princezna z ní skočila a zabila se, aby se nemusela provdat za svého otce. Aby se podobné scénáře se skoky z věže nemohly opakovat, po obvodu vyhlídky je instalovaná vysoká skleněná bariéra a místo hlídá policista. Z vrcholu věže je pěkný výhled na město. U většiny podobných památek se ale turista musí připravit na dvojí ceny vstupného. To, co pro místního vyjde na 2 manaty, tedy asi 30 korun, za to zahraniční návštěvník zaplatí manatů 15, což dělá asi 220 korun dle současného kurzu. Další zastávkou v Baku bude muzeum koberců. Ty jsou pro Ázerbájdžán jedním z typických produktů s dlouhou historií výroby. Už samotná budova muzea připomíná srolovaný koberec a uvnitř se nachází největší kolekce ázerbájdžánských koberců na světě. Náměstí Fontán, dříve známé i pod označením Parapet, vděčí za svůj název desítkám fontán, které byly budovány už za dob Sovětského svazu. Jedná se o oblíbené místo turistů i místních. Často se zde konají i různé akce nebo trhy. Kulturní centrum nesoucí jméno někdejšího ázerbájdžánského prezidenta slouží jako výstavní prostor, knihovna nebo konferenční sál. Autorem stavby byla britská architektka iránského původu Zaha Hadid. Jejíž futuristické stavby lze najít na celém světě. Tady jsme v divadle na představení Arshim Mal Alam, romantické operetě z roku 1913. Děj popisuje snažení svobodného mládence při hledání nevěsty. Tomu ovšem nešlo moc dobře, neboť v 19. století byly ženy drženy doma a pokud už byly venku, tak byly hodně zahalené. Tak точно. Where from? Czechia. No, Germany. Not Armenia. Okay, just a moment. Майор Целя по вашему приказу прибыл. Мое дежурство не было, прощайте с руки. Добро пожаловать в ресторан «Партизан» Баку. Спасибо, man. Go. I'm very glad to see you. Go. Hello. Tohle je restaurace Partizán.
V pravém horním rohu kovových dveří je napsané telefonní číslo, na které musíte zavolat a požádat o heslo. Tím se pak musíte při vstupu prokázat, pokud nechcete být zastřeleni. Yuroslav, siz esil Sovyet adamısınız. You are the Soviet person. Yuroslav. Yerimizi değişir. Let's change the place. He's asking. Ayaküstü durun. Savrit. Politsay restoran Mayor Guseyelov tarafından Mr. Yuroslav Politsay restoran fehri konak mükafatıyla tertip edilir. Ura! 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 Это твоя награда. Спасибо. Politsay restoranına hizmet ederim. Sol! S vyznamenáním za účast v odboji ještě navštívíme typická místa v Baku, která utvářejí charakter tohoto města, a poté se metrem přesuneme objevovat noční život. Metro v Baku bylo 5. metrem na území Sovětského svazu, po Moskvě, Leningradu, Kyjevě a Tbilisi. Některé stanice, jako například Nizámy, svými ozdobnými prvky připomíná moskevské metro. Zábava je samozřejmě důležitá, ale musí být v rovnováze s věděním a poznáním. Proto se teď pojďme podívat do místního zooparku. Jak je zde dobrým zvykem, místní občan má vstup téměř zdarma, ale cizinec si připlatí. Pohoří Candy Cane je součástí Velkého Kavkazu. Typickou barvu tohoto břidlicového pohoří má na svědomí podzemní voda, která mění oxidační stav železa v hornině. Podle této části nalezené hadí kůže se dá odhadovat, že tu nežijí úplně nejmenší zástupci tohoto živočišného druhu. Tohle je silnice do horské vesničky Laza. Ta se nachází asi 10 km od ruského Dagestánu. Okolo této vesničky lze najít několik pěkných vodopádů. Po prozkoumání okolí si v Laze vychutnáme typický čaj ze samovaru.
azerbajdžánský čaj, azerbajdžánský repe, repe, čaj, and tea, German tea, A takhle prý někdy v Azerbajdžánu jedí melou se sýrem. Я уж что ты с ума сошла. Никогда не видел никого кушать так арбуз. Давай. И хлебом. Tady už ale přecházíme k osvojování dovedností nutných pro přežití v České republice. A zatímco technické dovednosti už celkem zvládáme, tak v otázce kvality ještě úplně jasno nemáme. It's better. Что ты должна была сказать? Не могу. Весь Чехия будет смотреть это видео. Какой лучший? Кырдаган. Нет. Sumgait je druhé největší město v Azerbajdžánu. Leží jen 30 km od Baku. V roce 1988 město neblaze proslulo jako epicentrum pogromu proti arménskému obyvatelstvu, což byla jedna z událostí na obou stranách, která přešla k vleklému konfliktu o Náhorní Karabach. Historie ale není primární cíl naší návštěvy v tomto městě. Jedeme ochutnat jednu z azerbajdžánských specialit – gutab, což je něco jako palačinka se zapečenou masovou nebo zeleninovou náplní. Gelmişiz Sumgait'a, Corat kitabı yemeye. Size göstereceğim Corat kitabını nece yenir. Вкусно? Na jihu Azerbajdžánu se nachází město Lemkorán. To působí lehce omšelým dojmem a na svou největší slávu zřejmě už jenom vzpomíná. To, co je zde ale nejzajímavější, je příroda. Hlavně tedy hory. Tady se nacházíme v areálu objektu, který měl zřejmě sloužit jako restaurace a čajovna při vjezdu do města. Kruhová pevnost sloužila v počátcích Sovětského svazu jako vězení. Údajně zde byl krátce vězněn i mladý Josif Stalin. Objekt ale již dlouhé roky chátrá a je nepřístupný. Nedaleko města Astara, na samém jihu Azerbajdžánu, se nachází pramen, který můžete zapálit. Pokud se ptáte, jak je možné, že voda hoří, tak logickým vysvětlením je vysoký obsah metanu v této vodě. Clever.
No a za tímto ostnatým drátem už bychom našli Írán. Na tomto místě se měly nacházet horké prameny. Tedy oni se tam opravdu nachází, ale v poměrně malém provedení. A také je potřeba je nejdříve lehce pročistit a zbavit zapomenutého spodního prádla. A výsledek pak může vypadat nějak takhle. A samozřejmě, po vysilující námaze musí na řadu přijít zasloužená odměna. V tomto případě jsme se na její přípravě i sami podíleli a do finální podoby ji pak dovedla tato milá paní ve vskutku přírodních podmínkách. V závěru tohoto videa se pojďme podívat na to, co mají Ázerbájdžán a Česká republika společného. Tak třeba nejoblíbenější místo, kde můžete mít v Ázerbájdžánu svatbu, se jmenuje Malá Praha. A každý den tam může proběhnout několik svadeb najednou. Dokonce se tam vaří i vlastní pivo. Chuťově podobné tomu našemu. A české pivo nebo likéry jsou populární v mnoha místech Ázerbájdžánu. Stejně jako produkty českého průmyslu.